Baník potřebuje vody, ale psychicky podle mě to nebude zvládat, takže budeme vyhrávat 2-1. Další utkání fotbalíky zajíždí Dukla na Ostravský Baník, kde čeká Duklu podle mého názoru velice těžké utkání, protože Baník Ostrava hraje vlastně bytí a nebytí jenom na hřišti. A proto očekávám tentokrát výhru 1-0 pro Baník. Dukla hraje s Baníkem, s tím, že si myslím, že vyhrajeme 2-1. I přestože Ostrava hraje o záchranu a potřebuje body, tak myslím si, že získáme 3 důležité body pro to, aby jsme se ještě dostali do poháru.